Čau všichni, já jsem Devin a vítám vás u LOLka, je tu se mnou Lone One. Čus. Čus. A hrajeme na botu spolu, já mám Ezreala s Exhaustem, protože to se hraje tady vlastně, jakoby na téhle metě, co jsme my. Máme speciální strategie. Jo. Tam se hraje Ezreal s Exhaustem. Ej, počkej, pojď, jdem to facechecknout. GG. Škoda, nejsou tu. To jsou prohyba. Počkej, jajpůl. Okej, okej. Haha, dělej, tapí. Exhaust. Dej ignite. Je mrtvá. Ty jsi už mi letěl autoatak. Teď máš exhaust, jsi no ale letěl mi autoatak. Ty jsi Ty jsi to vyfailil. Seš support. Ty jsi to vyfailil, no. Jinak kdybyste se ptali na ligy, tak já jsem platinum 4 teď. A tady ten se mnou je bronz 5, takže. Určitě. je diamond 1 ve skutečnosti. Klidně se můžete čeknout, kdybyste nám nevěřili. Budete mít fanpage v popisku určitě. No to jako nevím, no, ještě si to rozmyslím. Záleží, jestli vyhráme. Ty to potáháš. Já tady to lázím, to byste jo, v pohodě. Vem si tady toho malýho tady taky. Jo, okay. Vem si ho, dobrý. No, ty tady lázím to. Hej, on mě přefarmuje. Kvůli tobě, vole. No. Já myslím, no. Že já tě přefarmuju. Ty taky, no. Budu mít to, mám summonery už. GG, I'm the best. Jo, ty jsi to hodně udělal, co? Aspoň jsi mi to nevzal. Ty jsi maxuješ kvěčko, já většinou maxuju štít teda. Ty jsi, hej, ale jako... Já jsem čekal, že to nelází. No já bych to nelázit, no stejně, ale to je jedno. No, já vím, že ne. Ale tady co, kdybys to nelázit? Hej, jsem na to. A tohle bys nelázit, no to uznej. No já bych skočil Ečkem, takže bych to stejně měl. O, pojď. Pentakill! Oh, skoro. A vidíš ty hooky, prostě vždycky max range, easy. Hej, ale my bychom neměli fokusovat supporta, kámo. Ne? Proč ne? Já nevím, tak asi jo. To se na Diamondu dělá. Jo. Dík ty vole, já Vodě. Ale budu úplně unfed. Ty nemáš manu, tak já radši beru lazit. Jo, já můžu farmit jenom s manou. S manou ty vole, není mluvit na no tak čus. Já nemůžu si dát ani bariéru. Já tě zachráním, easy. No tak proč se vracíš ty vole, jsi úplně vypatlanej, ne? Proč se zpátil ty vole? On tam šel, on prostě mě cukla myš. Jo cukla jasně, myš. On tam šel, mě je to jasný úplně. Čo mě cukla myš? Poslouchej, mě cukla myš a prostě jsem poslouchám, kliknul. Poslouchám, no říkej. Posloucháš, rozumíš tomu? Mě cukla myš a já jsem kliknul nechtít. Jo aha, to by cukla, jo jasný, to by nikdy já to chápu, myš. Chápu to úplně. Je mi to jasný, ne? Já to tam neuploadne, se to stejně. Ne, dám to tam. Hej, co tady děláš, bro love? Avk. Borba najednou. Hej, já krásný jsem lázy, ty vole! Tak ty jsi to nedělal, jsi to pojebal, to je jasný. Ty vole. Tebou. Já tě vzít táhnu, vole. Oh. Ale trefil jsem přesně. Počkej, abych neměl plejtvat tu manu, skoro na půlce. OK, jak a půlce ne, ale... Počkej, on má tři boty na manu, WTF, cooldown boty, WTF. Pojď golemi, pojď golemi, je to pušlí. Ale tankuješ. Tankuješ, jasný. Čím jak mi to vezme? Ne, neber mi to, nebo tě sejmu. Já s tebou nebudu hrát už. Pojď, půjde mi, jo? Ano. Já mám flash. A já mám za 10 vteřin deprv. Ty krávo! Nemá flash. Flash a stojíš. Já jsem to s omylem nemám na smartcast, to jak jsem hrál předtím tu máj. Best flash ever. já to potí. Ale ona flashla taky. Jo. Kdyby jsi flashnul a hned hodil kvěčko, ne ty flashneš a stojíš. Ale já jsem to měl totiž... Dělej, pojď. Ty krávo. Hej, je tady na mě ale. Ale to mě vůbec ale nezajímá. Pojď, máš tam tu. Ty krávo, viděl jsi to, jak jsem dobrý. 7 HP. Ty jsi dělal asi tak 3, vole. Tak, jdeme na to. Hej, dobře. Na to se snívat nemusel. To tam zrovna dám. Trash best hook ever. Tam je jediný, veď. Jo. Na video. Takej hook. Já bych se smál, bys to netrefil, jak byl krok od tebe, ty bys to zmysnul. Ale já jsem to... Ty jsi to málo zmysnul. Já jsem to střílel potom za ním. Hej, ale ty... Já nechci hrát rohlu, už je to 15-10, vole, bylo to asi 15-4 nebo kolik. Pref, vidíš.
Ty vole, už to jde po mně. Pojď, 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 pojď. Já jdu, já to nemůžu. Tak dělej. Jo, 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 dobrý, můžeš. Já se to snažím namířit, tak strhej. Pojď, teď pojď. Aha. Já nemám flash. Ona je mrtvá. Tak já jdu, čus. Sia, Sia! No, oh, dobrý. GG. Aha. Mám vardu. Hezky. To laguje, počkej, mi to laguje, nechoď. To jo. Jo, dobrý, pohodě. Tak pojď, já mám teď manu konečně. Ale já nemám kvéčko. To nevadí. Krásná trefa. Dělej! Pojď, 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 neboj, neboj. OK, jsi šnup. Pentakill! Já tě zachráním, běž do ní, lifestealuj. Dead place! No, ty vole, ona se flashila, ty vole, neplatí. To jako není fair, to vůbec. Easy. Možná kdybys nebral ten exhaust. Ale tak to bylo omylem, ty jsi mě vytrolil. Jo, jasně. Počkej, já mu to vezmu, já mu to vezmu. Ne, já mu to vezmu. Počkej, ne, já. Jo! Jo! Hej, počkej, počkej, pojď zpátky, zabijem je, zabijem je. Ty tam jsou tři, vole, de Italo. Já vím, já chtěla, aby zabili tebe, a mě ne. Ty jsi mě. Ne. Shit! Sia! Who needs a map? Ne, no je tu Quinn. Diner. Pěkně je! To tam rozhodně nej. Čup, já tam střílim po těch creepech totiž, to je, vidíš to? Já jdu to, do toho, já jsem AD carry. Kurva, umíral. Hej, oni nám ničí Nexus skoro, jo, by the way. Nezájem, ne? Já to zrychlím. Pojď, počkej, pojď. Pojď, já to zrychlím. Ne, ještě ne, ty jsi mohle. Idiot bot. Dead English. Hej, oni už to... BG. Noob team. Nap team. Takže jo, my se s váma loučíme, doufáme, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se u dalších videí příště, čau. Čus. Ještě na závěr bych chtěl říct, abyste tuhle hru nebrali vážně, tohle opravdu nebyla seriózní hra, takhle opravdu nehrajeme v nějakých seriózních hrách nebo v rankedech nebo něco takového, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo dát komentář nějaký a pokud chcete víc takovýchhle her, tak určitě zase dejte like nebo napište komentář cokoliv a my se uvidíme u dalších her, takže čau.